Ahoj, je 14. března 2022 a toto je 16. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Děkuji, že můžu. Opět po týdnu se vracím s krátkým přehledem toho, co se stalo a co se chystá. První dva dny jsem věnoval programování, ve středu pomáhal klientovi řešit provozní situace a ve čtvrtek jsem se pustil do dříve zmiňovaného rozvoje kontaktu. Upravil jsem si Google tabulku, aby mi pomohla snadno vygenerovat fakturu na základě vykázaných hodin na jedno kliknutí. Prošel jsem si třetinu kontaktů a vybral z nich ty, který dává smysl se ozvat. Tento týden bude podobný. První dva dny programování, další jen u klienta a pak mám ještě naplánováno setkat se dvěma přáteli, probrat osobní a firemní produktivitu a vlastní prezentaci. Taky by měly dorazit peníze za první fakturu, takže snad bude i trošku možností pořídit lepší zvuk. Další téma na delší období bude vylepšení obrazu, aby ta videa nevypadala jako strašák v průjezdu. Takže pokud byste měli tipy, na co si dát konkrétně pozor, co si pořídit, určitě se rád přiučí. Hned jak bude mít technika alespoň snesitelnou úroveň, rád bych se s vámi podělil o zkušenosti, tipy a triky, třeba jak zapracovat na klidu a mít přehled o financích. A abych to zbytečně neprotahoval, přeji vám hezký týden a ahoj.